vás vítám u mého prvního dílu na Jump mapu The Refusal od nějakého Udaba. Nevím, jestli to čtu správně. Ale máme hrát na Peaceful. Hrajeme na Peaceful. No cheat. Co? No cheat, ok. Jasně, máme bořit bloky. Tak. Aha. To se mi nechce číst. Nevadí. Jaký příběh asi. Dobře. The Chrism. Ok, ty veš, se tam netrefím. Ok, trefil jsem se, to se docela divím. To by nemě... Aha! A tak to není těžký. Tak, já projdu pomocí shiftu. Tak. Ok. Jasný. Ne! Ježiš! Proč? No tak, come on. To se tady nezaseknu na začátku. To jsem se tam jako chytil? Pojď, dolů. Teď spadnu do té lávy, už to vidím. Ne. Ok, plaveme. To vypadá celá divně. Ne, nepadej dolů. Onem, ok. Jo, jasně, bylo to jednoduchý. Proč zase? Jestli se tam nějak rozbi... No jasně. Aha, a co mám jako udělat? O, pěkný, něco se nám otevřelo, díky. Díky. No. Jaký minový pole? Ne, jo. Ježiš, utíkaj, ne. Jo. Ok, tak tudy ne. Takže. No, to jsem si přesně myslel. Půl srdíčka v háji. Se můžu, tak teď kam? Sem? Ne. Dobrý. Takže sem. Já vím, že asi nemusím... OK. Ten bude určitě dynamitovej. Ha! Honem! Ha! Uf, dobrý. Jo, takže... Restart, press the button. OK. Takže já si to asi trošku cheatnu, protože jinak bych to asi neudělal, protože ten čudlík tam zřejmě měl být, tak já si mu třeba tady ten shooter. Dám to tam, dám si tam ten čudlajs, vypnu si to. Proč jsem to sakra mačkal? Ne! Dobře. Cože? Dobře, tohle nebyl nejlepší nápad. Mačka ten blbej čudlík. Ještě proč jsem ho tam dal? On možná měl spadnout schválně. Ok, to se povedlo. Ježiš. Hlavně nespadni. Dobře. Ha, nepočítali se sprintem, co? Jo. Nic? Dobře. Jo, se to zastavilo, ok. Tam hodíme. O, pěkný. Jo, takže to musíme zapálit.
Ne, obráceně. Takhle. Fire! Dobře, hoří. Já jdu radši trošku. Goddammit. Počkáme, než to vyhoří trošku. Tak. Nemáme zaplý nic, dobrý. Hrám na peaceful, jo. Já doufám, že mě jenom slyším. Jo, to trošku slyším, tak. OK. To musím. Tohle taky nepotřebuju. OK, tady to zhasne. Oh, to je pěkný. Teď tady se sypu. Jasně, schody. OK. Tak tohle bylo dobrý. Aha. Aha, dobrý. Dobře. Jo, jasně. První pokus a hned jsem se trefil, výborně. Tak to tady vemem doleva. Ty vole, pěkně. Dobrý. Čekat. Výborně postel. Hodíme si noc, aby jsme si viděli checkpoint. Tohle vypnu, tak. Výborně. OK. A dám tam asi. Tohle jsem sebral, to nechci. To taky nepotřebuju. To si radši nechám. Tak jdeme. Přesně jsem si to myslel. OK. Tam bude dveře? Jo. Aha, tak počkej, 3, 2, 1, teď. Nahoru, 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 nahoru. Ne! Sakra! Dobře. Tak 3, 2, 1, teď. Come on, come on. Ty to zvládneš, pojď. Sakra! OK. Pojď. No, otevři. Zmáčem to? Jo, zmáčenu. Dobrý. Tak tohle mě docela podusilo. Máme najít. Dobře. Dobře. Ne. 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 A. Mám tě. Šmejdíku. Tak. Prdnu tě sem. A jdem dál. No. Dobře. Au. OK. Ten au. Ten autor věděl, proč to dělá. O, ne, ne, nahoru. Hop. Ne. Sakra. Aha. Nepokaž. Nespadnou dolů. Co? Proč? To se nedá. Uf. Ach jo, teď jsem na to začal sekajit se, no jasně, bla bla bla. Prostě musím znova. Hlavně se nenervovat, nebo to neskočím. Tak tady ten debilní skok musím. Ne! Nenávidím vybříky. Nenávidím tuhle mapu. Ach jo, proč? Teď ještě by to chtělo třeba spadnout úplně na druhou stranu.
Okej. Tak jo. Tak teď už to musím skočit. Nezaseknu se 10 minut na místě. Tak. Hop. Ne. Ne, ne. A prostě nemůžu to skočit. Prostě ne. Prej ne, no. Hop. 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 Dobře, vezmeme si ty nůžky. No, nůžky. Jdeme to tady posekat. Goddammit. Co to je? Žebřík? Výborně. Asi nepočítali s tím, že to bude průhledný to listí. No, to tady trošku vyseká. Další žebřík. No, už nic není. Dáme další truhla. Dva žebříky. OK. A teď kudy? Tady to vošmykáme. Jo, OK. Kam se krajit? To jsem se už bral. Nahoru? No jasně. Já to tam nemůžu dát. Tak to uděláme jinak. Protože tato mapa byla stavěna asi na starý verzi. Takže já tohle zahodím. Nůžky už taky potřebovat nebudu. Žebřík taky. OK. Nahoř. A jo, doufám, že se spálím, abych musel. Ne, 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 ne. Žádný žebřík už znova nepůjdu. Prostě ne, vůbec. Doufám, že jsem si ty postele nemohl vzít sebou. Fuj, přestaň hořet. No tak. Tak. No, tohle trošku popálilo. Výborně. Jsme na konci. Strom? Dobře, nahodíme si opět noc. Opět noc. Já bych chtěl noc, prosím. Dobře, takže... Prej ne. Už? Ne? Ne? Výborně. Tamhle je kačena na té mapě. Tak. Takže si uděláme loďáka. Uděláme si loďku. Getting wood, huhu. Jak to tam? To je jedno. Dvě dřeva, tři dřeva, no pojď. Tak, výborně. Uděláme si z toho planky, tohle si vypnu. Vím, že jsem strašný hacker, cheater, všechno, co můžu, ale bohužel. Bohužel to jinak nepůjde. Uděláme si loďku. To asi pro jistotu schovám. A jedem. Laxime, nasedni na loď. Laxime, jedem. Ne, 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 teď se mi rozbila lodička. No tak. Tak kam půjdem? Já si vyboru tuhle smrt, když už tam není na výběr, takže... No, no! OK. Au. Jedem. Asi se nám ta loď neměla rozbít, to nevadí. Výborně. Nice ride, I glitch your engine. Neužil jsem si to, když se mi rozpadla loď. Jo, kam teď jako? Ty vole, tože? No jasně, kam teď? Tady to máme rozbít. Devil? No jo. Jo, jo. OK, takže se na tohle, tohle. Radši z toho nic ještě dělat nebudu a jdeme do néteru. Huhu. Tak jo. Kde to jsem? Tady.
Láva. Rád bych do ní zahučel. Blbá láva. Blbá láva, blbá láva. Oh no, don't fall now, you'll choose. Aha, tak jo, nebudu. Radši si zapneme shift. Jestli spadnu, tak se naštvu. Okay. Lava is hot, believe or not. Dobře. No, come on, come on. Jdeme zase zpátky. Byli jsme. Checkpoint! Palaš tu pas. Palaš tu. Uděláme si noc. A vypneme to zase. Tak. A jdem. Já bych řekl, že tohle to už. No, radši si to nechám. Death? Death. Můžu to zasnout? Nemůžu. Takže půjdem. No, tak to je asi jasný, že musím jít tudy. Že tam to nemůžu. Do lávy ne. Tak. OK. I mean life, jo, jasně. Skočíme tam. My žijem? Výborně. This should be fun, make sure you don't do you. Co jsem to udělal? Co tady mám udělat? Ne! Goddammit! Tak to jo. Jenže já jsem spadnul. Otevři se! Prvně. Death, death, Tak kterou? Ta vede do stejný, OK. Tak, švihneme to tady. Torty! Must leave. Banzai! OK, jsme dole. No jasně, jak to máme si přeskočit? I to nejde! Jo, jde to, dobrý. Teď tady budeme zase půl hodiny pár dolů. Oh, come on! Tak. Jo, jak to, že to popálilo? Pojď, dolů. Tak. Jo. Ty to pálí. No výborně, teď ještě hořím k tomu. Ale tady není, aha. Já jsem to neměl brát těma pavučinama, že jo? Výborně, jsem docela šikulka. Takže jsem si to trošku stížil. No jasně. Já spadnu i tady dolů, udělám si tady ten checkpoint. Sakra. Sem. Uděláme si zase noc. Come on. No, výborně. Vypnem to. Tak. Takže musím z... Tady odsud jsem přišel, že jo? Jo. Máme to tudy. Sakra.
Sakra. Dobře. Výborně, tudy. Hop. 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 Nespadni, hop. Tak, nespadej. Hop. Juhu. Au. To je jednoduchý, to tady švihnu tudy. Tak, výborně. A já jsem to udělal. Juhu, volno. Hele, proč jste tady? To mi nelíbí. To nepřečtu. This is the control panel you were dead facility, okay. Jo, mám vzít to jádro, což bude asi ta houbička. Jo. Mám? Teď jako co? Ježiš! Pryč! Zavři to! Zavři to! Hop! Tady je tma. Fuj, nějaký kanál hnusnej. Lezem nahoru, výborně, lezem nahoru. Les. Les. Tak lezeme s nějakým kanálem na povrch. Máme houbu. Neboli nějaký jádro něčeho. Nějaký houbový počítač asi. Tak. Jo. Oh. And And me from the core. Takže máme to zničit, dobře, co máme udělat, teď to, máme to sem? Ne? Já se docela bojím to zmáčnu. No, goddammit! Goddammit! Ne, že bych umřel, jo, ale dobře. Takže to tady co všechno budu muset projít znova? Jo, nějak tu lávu, že jo? Je. Aha, tak tady jsem asi neměl to. Každopádně jsem umřel! Počkat, kudy mám jít? Jo, tady jsem spadnul. Tady to musím projít. Proč jsem, sakra, umřel? Ne, fuj, ne. To nechci u sebe. Co? Dreadmar! Já to přežil! To je docela dobrý. No, tak teď se budeme muset nějak dostat nahoru. A já bych řekl, že to bude konec. Konec. Jedem. Fuj, to je blbý pohled. Okej. Aha, jasně, díra, takže pozor. Já se chci dostat ale nahoru, to bude můj achievement, dostat se nahoru. Sice nesmím pokládat ani ničit bloky, ale chci se dostat nahoru. Takže tudy. Tak. Uhu, jsme nahoře. Výborně, jsme venku, tamhle myslím, že začátek. Takže pokud se vám tento díl líbil, můžete dát like, můžete dát odběr, můžete cokoliv chcete. A pokud byste měli nějaký nápad, jakou mapu byste chtěli dál, tak neváhejte napsat. Já se těším na další díl a mějte se.